Dámy a pánové, naším dalším hostem je světoznámý český kuchař Jan Punčochář. Jan Punčochář je světoznámý český kuchař, nejen jako kuchař, ale i člověk, který vystupuje ve všech možných souvislostech v rámci vaření, že jo? No tak jasně, snažím se. No. Co všechno už jste jako vlastně dělal, kromě teda té své profese, to znamená té kuchařské, máte takový přelet zhruba, kolik pořadů nebo... No, to jsem teda nikdy nepočítal. Ne? Spíš to vaření, to je to podstatné, to je to, co mě baví. Já vím, že jo, no ono to není tak dlouho, vy jste si otevřel svou restauraci, že jo? Dva roky. Ale z toho jsme měli rok zavřeno. Já vím, já jsem právě chtěl říct, vy jste ji otevřeli a všechno se zavřelo, že jo? Je to skvělý, protože jsme čtyřikrát otvírali, třikrát zavírali. No tak to jsou nádherný roky, vlastně, když to takhle letí. Otevřít, zavřít, to je jak vojenský cvičení. No, ale na druhou stranu, tak vy jste známý tím, jak jste úspěšný a dobrý kuchař, že jo? Já to strašně obdivuju, protože já hrozně nerad vařím. Já tak nerad vařím, že nevařím. Já taky nerad vařím. Ale já jsem vám něco přinést tady to všechno. A vy nerad vaříte? Počkejte, fakt? Ne, já miluju vaření, že jo? Vy milujete, já jsem si to myslel. Naopak, já když ráno stanu, tak první, na co myslím, co budu vařit? Jo, já první ráno na co myslím, kdo bude vařit. Tak to máme skoro stejný teda. No, ale jo, tohle to je od vás, jo. No tak bylo by asi blbý, kdyby kuchař nepřinesl trošku... No nebylo by to blbý, ale je krásný. Tohle, a tohle vy jste jako uvařil a teď to budete servírovat? Teď vám to musím naservírovat. Je tam kuře, který je naplněný telecí klobásou s hříbkama, je tam pečený lilek, a jsou tam buchty jako příloha, které jsou naplněné tvarohem a jsou v nich kachní játra, foie gras, a celý je to zalitý rumem, rozinkama, cukrem a je tam kostička másla, jenom taková fitness kostička másla. No a je u toho hříbková omáčka. A mě, když to takhle popisujete, tak já mám pocit, že jste to vařil 3 neděle. No, jako spíš jsem překvapený, že tady nemáte troubu. Jak může být nějaká místnost, abych to přihřál? To vůbec nechápu. Já doma žeru studený. Já vždycky říkám, že psovi z misky doma. Jo. No ne, počkejte, ale jak dlouho jste to teda dělal? No, začal jsem dneska ve 3 a máme... Dneska ve 3 jste začal teprve? No jasně, tak to jdem nakrájet. Prosím vás, to já to takhle ukážu, aby to lidi viděli. No, vypadá jako takový úplně tradiční buchty z hlediska tvarů. Ale vy jste říkal, že v tom je kachna, nebo co? Jsou v tom kachní játra. No a dobře, a tam dáváte jak? Normálně, takhle to tam... Jo, jako... Tak jdem to dáte do těsta a pak se to peče. Přesně, pak se to peče. Já teda to mám v obráceně, ale... Tak... A vás to baví takhle řezat, že jo? Že jo. A dívejte se, jak to krásně vypadá, hele. Yeah. To je nádherný. A že vás to baví, je fascinující. Já jsem úplnej blázen. Já taky nevím, proč mě to baví. Ale čuchněte si, jak to voní. No to cítím už té. Tak. To už je moje. No, je, děkuju moc krát. Já si nedám teda, já jako vím, co tam děkuju je. Děkuju moc krát. No. A vy si nedáte teda. Já děkuju, já už jsem to vařil. No, ale tak vy jste řadu let takováhle hvězda. Prosím vás, tak kdybych se do toho pustil. Dejme do toho vaření? Ne, do hospody. Aha. Tak za lahvičku tak Becherovky bych vám to rozmluvil. No to dejme tomu, že by to nešlo. Takový základní instrukce první, jak bych měl začít. Jako. Na co bych si měl dát pozor? Bylo by to třeba u Jendy, by se to jmenovalo. U Jendy? No. Tak já vím, na co jsem si musel dát já pozor. No. Takže musel jsem vybrat dobrý koncept. No. Takže česká kuchyně u Matěje, že jo? Ano. Potom vybrat dobrý personál, to je základ, protože samozřejmě... Já bych vám zavolal asi. No, jenomže já taky jsem drahý a nic neumím. No, to je výborně. A já jsem si vzal zrovna hříbek, nebo co? No, hříbeček. Sušený. A vy máte, prosím vás, všimte si toho,
Tady asi nemáme ubrousky. Ale jsou tam, já přinesu. Jo. Vlastně. Všim jste si toho, že v Česku se všechno, co je spojené s kuchyní a s vařením, no, často popisuje s drobnělinama? No a to je úplná blbost, to já úplně nemám rád. Ať vy to děláte taky, teď jste říkal hříbeček. No, no ale protože byl malej. Kdyby byl velký, jak je to hřib. A říkáte tadyhle buchtičky nebo něco? Ne, buchta. Nehrajte si na agrobiána teďko. Ale ne, ale co, že se říká, dáte si kafičko, máme dortíček. Jako já to neberu, jako že to je nějaká vada, že to je vlastně výraz, hezký, český výraz vztahu k jídlu. Aha. Máme kapříka, jako je to takový jako nábožný vždycky popisování. Máme tam, já nevím, tohleto s rejžičkou vám to uděláme. To jste si nevšiml? Doufám, že to nepoužívám. Mně se to moc nelíbí. No tak já to beru, že to je určitá národní vášeň. Jo. Vyjádřit ten vztah k jídlu. To já právě... Všimli jste si toho, že se používá často zrobnělinky v rámci kuchyně, jako v restauracích? No je to pravda, řízeček. Mm. Řízeček, mm. No. No spíš lileček. Lileček. Jo, jo, jo. No. Pak přijde manžel a ona řekne, už je tady ten vůl. Ale předtím je řízeček. S bramburečkem. Bramburečky si dáme. Ale to výtečný a... Ale to jste někde si přečet recept na to, nebo co? No, to jsem obšlech. No. To už je všechno vymyšlený, rozumíte? No dobře, a kde čerpáte jako? Kde čerpám? Tak zrovna ty buchty s tím foie gras je takový jako, protože ve Francii se k všemu dává brioška. To je sladký, máslový. To víte, že s těma játra mají problém ekologické, jo? Víte to? No. Hmm. Já přijdu oči vždycky. Hmm. A tak mě napadlo, že ta buchta je skoro ze stejného těsta, protože tady je to plný másla. A že se to s těma kachníma játrama a s tím tvarohem bude k sobě dobře hodit. To je ohromný. A je možný si vás třeba najmout takhle na... Tak to je jasný, že nějakou. Občas někde vařím i takhle, jo, si někdo najme. Jo, jak by se na tom dáme s vařením? Je to výborný, já tady jenom mlčím a jim, protože to je fakt jako... Cože? Přesně tak. Že to je vynikající to. Je to výborný. To maminka v životě neuvařila, co? Ale umí výborný humus, že jo? Humus, ne? Ten moc nedělám. Ne? Ale jako, to je dobrý. No, kde ho kupujete? Tady zbyly houby. Co? Houby tady zbyly. Jo, vy z toho vyjídáte houby jako. Prostě nemá ráda houby. Já? Ty hříbečky tady. Ne, já mám, já to jako dojím ona, potom. Ona to jí to jako vegetariánka vyžírá z toho. Se kouká, jestli tam nejsou červy. Že to je nemasitý, no. A doma taky vaříte vy? No jasně, že jo. Tak samozřejmě vaří i paní, jo, abych zase neříkal, že jenom já. Ale když jsem doma, tak většinou vařím já. I oběd, i večeři. Zase, co vaše paní dělá celý den? Co dělá? No. No tak pracuje taky samozřejmě. Jo. No, my to chodí... máme v práci rozdělený. Ona se stará o peníze, já se starám o to ostatní. Tak to je ideální. Musím vždycky, když přijdu domů, tak si takhle připlazím, že jo. Kam dáš mi stovečku? No tak dostanu stovečku a můžu jít na pivo. Pak ale vy nic jiného nepotřebujete, ne? Všechno máte. Všechno mám, že jo. A ohromnou ženu k tomu. Přesně tak. No ale kde jste se to tak naučil, tak musíte mít talent, ne? To já nemůžu posoudit, ale no, myslím si, že kuchař asi by měl mít trošku talent. No, já myslím, že kuchař musí mít talent. Přece jenom není to, že ráno přijdete a děláte jenom guláš, že jo? Tak se to naučíte tak rutinně. Ale potřebujete taky mít to patro, musí vám to chutnat. Patro? No tak jako když patro, ne? V puse. A to mám, patro mám. No ale chutná vám to, ne? Já vím, že jste milovník jídla. No jsem milovník jídla. Já vím, no. Já pro vás několikrát vařím. Ale já sám housku a jsem odvázaný někdy. No tak to já taky, když je dobrá. Když mám hlad a je dobrá. No. No. Dobře namazaná paštikou, že jo? No to nevím, kde je paštika, většinou bývá stará. Tam je jenom zbytek takovej. Ano. Na to datum se radši nedívám, protože... Ale oni jsou některé věci, když jsou prošlý, tak jsou lepší. Některý. Třeba sýry. No sýry třeba, jo. A nebo když je dobře uzrálý maso. Přece jenom to čerstvý maso, to taky není jenom tak, že jo? To je tvrdý většinou. Proto je lepší se kouknout a když už to skoro dochází, ta trvanlivost, tak to maso potom je chutnější. To bych mohl brát v obchoďáku to prošlý. Že bych si odevřel Nobel restauraci. Jmenovalo by se to uzralýho, by se to jmenovalo.
No? Říkal bych, my jsme nepodlehli tomuhle trendu běsnivýmu, my to jíme, když je to tak akorát. No jasně, že jo, protože ono už to potom i voní líp. A kdyby někdo dostal křeče, tak bych mu řekl, no jo, tak to... Tak to by vás rychle zavřeli. No, ale tak já myslím, že musíte mít talent a musíte mít tu lásku k tomu. No jasně, že jo. Protože jinak pro mě je to tak strašný něco vařit, že si to neumíte představit vůbec. No tak taky si občas říkám, proč každý den vstávám v 8, že a já ani nevstávám. Chodím, no tak to já se probudím a představa, že jich měl vařit, je něco strašného. Tak to já ne, to já mám přesně naopak. Já se ráno probudím, jak jsem říkal, a hned vím, co budu vařit. A vy se probudíte a víte to, nebo o tom přemýšlíte? Přemýšlím, jo. A je dobrý, že já se každý den probudím a po každý mám chuť na něco jiného. Takhle bych si dal Asii, pak bych si dal třeba řízek nějaký. Mám chuť někdy na gulášovou polívku, že jo. No není to nádhera? Je, já mám to samý, co vy. Akorát neumím vařit. Já si ráno říkám, co bych si dal, ale já si musím včas říct, netrap se, zapomeň na to. A jedu k walkingu v poledne. No. No to já občas taky jedu. Kupříklad, dneska jsem se zastavil, jel jsem takhle autem a viděl jsem obrovský nápis kebab. Mm-hmm. Tak jsem, fakt šuňárna, tak jsem se tam zastavil. Ježišmarja, to měl všude. To bylo super. Ale řekněte, že si člověk občas musí dát prasát. No jasně, že jo, ježišmarja. Minimálně dvakrát za měsíc. Ale no, pořádnou ano, šuňárnu. Ano, ale to je taková citová věc. Tohle se nemá, je to žrádlo, ne, ne, ne. Hnusný, nezdravý, všude pozor, nejeste to, ne. Zemřete. A o to víc to chutná. A klobá samo to stříkne ty jedy a hamá. A teď, když se to namočí do toho křenu z toho hořku. No. A prasí se potom talířku nebo tácku. Já vždycky si pamatuju, když jsem byl malý, jsme chodili na ten fotbal. A ta hnusná klobása, to byl úplně nejlepší, no, masný. Na Václaváku připálený, no, žluklý a hamy. Nebo mám rád, když je ta tlačenka ta velká a ona je trošku prorostlá. Jo, má a teď tam se to ty... na tom nářezáku jenom nakrájí úplně na ten oučka. A ty bílý fleky cítíte, jak tam padají do toho organismu. Neuvěřitelné. Je tam něco citového, že? Nějaký svinstvo člověk občas musí udělat. A nebo když je takový třeba to skotský vejce, ne? To je to vajíčko a kolem je to mletý, pak se to obalí v trojobalu, usmaží se to. A pak je tam taková zakouřená omáčka. Jo. To je čuňárna. To bychom si nikdy měli. Ale třeba koleno je dobrý. Koleno. A nebo když někdo umí sekanou, pravou sekačku. Ale tam je důležitý, když se tam dává do tý sekaný česnek, tak vyndat ten vnitřek, aby pak nešla nahoru. Aby nešla nahoru, jo. Protože sekaná, to je dokonalá věc. A k tomu bramborový salát? Bramborák, no jasně, klasy. A já ještě, když už takhle čuňačím, jo, tak si k tomu dávám třeba Coca-Colu ještě. Jo, prasej, úplně. Zazdí to. Pojďme, majáleš. A tam koukaj, co je? Já miluju. Já taky, no. Úplně se zahnoji. No, a pak dělám druhý den, že to nebylo jako vůbec. Protože... To já dělám za hodinu, že to nebylo. Takhle to nejdřív mám pak jako do starostí a pak dělám jako, že se to nestalo. Ale tam je něco vnitřně jaksi psychického, mentálního, jako... Já taky ne, a mastný ne, uzeniny, no to píšou, ne. Jestli se chcete oddělat, tak si dejte uzeninu. A to... Já jsem si třeba domů koupil udírničku takovou. Mm-hmm. Když máte absťák, tak... Tak já občas, i když nemám to uzený, tak já jdu jenom kolem a jenom ji tak odevřu, kouknu do ní. Natáhnete, jo. A běžím. A teď do té lednice běžím, já nejdu. Já běžím. Jo. Ale je tam něco přece psychického, že to člověk si občas musí takhle dát, ne? No jasně, že jo. Jako vy musíte mít... Já třeba hrozně mám rád, když právě jdu tou restaurací a teď tam vidím ty usměvavý lidi. No. A teď ono tam jenom... Můžu? No. A teď zavřu oči a jenom oni tam jako mlátí. Slinka je takhle, no. A teď sklenice a půl litry a teď to tam hručí. No to je nejkrásnější zvuk. Je. A oni jsou šťastní, ty lidi, v tu chvíli určitě. No jasně. A já mám už dneska to, že když začne někdo říkat zdraví, tak si představuju takový mrtvolný jídla. Samý vločky a bezlepkový a takový, vybrat tak granule pro psa, všechno takový.
A všichni říkají, to má plno Dčka, plno Cčka, plno Bčka. A mě to je úplně jedno, co tam má za vitamíny. Já chci žrádlo, ne vitamíny. Až budu chtít vitamíny, tak si nasypu vitamíny. Ale jednou za čas přece to je taková... No jasně. Jako atrakce. A oni všichni říkají, česká kuchyně, to je takový jako těžký. A pak, no. Pak potom se musím jít natáhnout. A, no to já musím někdy, no. Ale není to proto, že by byla těžká, že s ní chci pobejt chvíli. To ne. Takže ono je to o tom, kolik se toho sní, že jo? Tak si prostě těch knedlíků nedám 6, ale dám si 2. Dva, no. A pak 2, a pak 2, a pak si ulehnou. Nedám si půlku kachny, ale dám si třeba jenom čtvrtku. No, ale znáte to. Někdy se člověk tak jakoby rozevře, znáte to. No jasně, že jo. A řekne si, tak jsem se podcenil a musím tam k tomu pekáči ještě jednou. No. A hrábne pro ten zbytek, no. No a to já potom chodím. Teď už ne, že si hlídám postavu. Ale normálně jsem si vždycky vzal ten studený knedlík, tak jsem to namlčil do toho. Jo, vy jste vytírač. Vy jste vytírač. Tak to je u nás, Ivanka, ta vytírá. To nádobí vypadá novější, když jsme ho koupili. Jasně, že jo. My mě máme myčku doma, my to jenom vytíráme. No, a mě řekne, na vytírej, jako svoje, já musím taky vytírat, i kdybych nechtěl. Ale někdy ten vytír je vůbec nejlepší. Teď o čem se bavíme teď? O jídle. No to vidíte, kam jsme spadli z té vaší hory, tohohle toho kulinářského umění, jak jsme zahučeli do sklepení tady, co? Ej, ale je to něco... A co máte nejradši k jídlu? Cokoliv. Jako úplně nejradši, když si chci udělat radost, co? No to já mám pořád něco jiného. To já mám... Taky, že jo? Já podobně jako vy, jenom vy se ráno chystáte, co uvaříte a já potom jenom marně toužím. Kam si dneska bych si dal? Ivanka nevaří? Vaří, jo. Ale nebudeme říkat, jak často, tak. No, já bych šel od toho, ne? No, ale když máte třeba tu restauraci... Ano. A zbyde vám tam to jídlo, co s tím děláte? To se pak prodá. Jo? Se ne, prodá? Tak samozřejmě, když je, no, třeba když taková... to jídlo zbyde, tak... No, nemyslím, takovýhle buch, který zbydou třeba. My to rozdáváme pak. Vy to, který dny to rozdáváte? Když se zastavíte, dostanete. Jako se večer, po zavíračce. Tak jasně, že jo, druhý den to nemůžete dát. Druhý den buchta, nebo něco no takového, to už se nedá jíst. No, kolik nebo druhý den, to už se nedá jíst. Kolik vy zavíráte? No, zavíráme v 11. No, to bych si to bral na ráno vlastně, že jo. No, ale teď je dobrý, že teď můžete přijít dřív, protože oni nám určitě řeknou, že máme zavírat dřív. Jo. No, nebo si tam poštou, ne, co? No. A jaký auto. No, tak jasně, že jo. To není špatný. Bych mohl vzít pro víc lidí, že jo. Kolik toho zbyde takhle třeba v průměru? Jako na kila, myslím. To strašně. Strašně? Ne, tak já pošlu dodávku. Tak, aby, ne, my vaříme samozřejmě tak, aby všechno se to snědlo, aby jsme nevyhazovali, aby jsme neplýtvali. To mě jedno, mě zajímá, samozřejmě. Kolik toho zbyde. To já vím, že takhle hospodaříte a já pošlu dodávku, odevřu si, jako jsou tyhle ty dámy jídlo, tak já si odevřu punčuchářovi zbytky. To bude hit, hele. Noční rozvoz zavedu. V noci nikdo nejezdí, to budu jezdit jenom já se zbytkama od punčocháře. No. Jdem poteče o mastek o půlnoci, to budete koukat. No, tak jsme domluvení. Jsme domluvení. A uděláme na tom biznis nějaký? Zavřete tu hospodu, budete dělat jenom zbytky, uvidíte. Jan Punčochář. Děkuji. To je jenom minerálka. Já si počkám potom na víno. To nebude.